Ahoj, zdravím vás všechny v novém roce. Já jsem natočila toto video, abych vám oznámila pár změn, které se udály a které se vás týkají. Změna číslo jedna je, že nově se budu snažit většinu z vás přesunout do mého nového salonu ve Stratově. Se budu už jenom pár dnů v měsíci. Do Stratova si to přesouvám proto, protože je to nový salon, mám ho nově vybavený, mám tam vybavení pro ještě lepší, ještě efektivnější úpravu vašich pejsků. A ta změna číslo dvě je od 1. března přechod na nový ceník. Změna ceny se netýká jenom zvýšení poplatků za elektřinu, vodu, sociálku, zdravotku a tak dále. Týká se to i toho, že tomu vzdělávání v oblasti úpravy pejsků, že tomu dávám opravdu hodně, minimálně 6x do roka jezdím na semináře. Tam se dozvídám, jak lépe ošetřit kůži a chlupy vašich pejsků. A používám tu nejlepší kosmetiku v České republice, jednu z nejlepších značek. A proto, abych mohla ještě lépe ošetřovat vaše pejsky a upravovat, tak přecházím na nový ceník. Někteří z vás už vědí, kolik to bude stát po tom zdražení, někteří ne. Chápu, že je to relativně velký krok, ale doufám, že teda k dobrému. Takže já vám chci poděkovat za tu přízeň, co ke mně chováte. A doufám, že se budeme vídat i v následujících letech a chci vám popřát hlavně zdraví pro vás a vaše čtyřnohé mazlíky, pro vaše pejsky. Tak se mějte hezky. Ahoj.